Dotnet .cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a o všem, co nás kolem nich zaujalo. Tohle je 73. epizoda. Já jsem Martin Šimeček a je tady jako vždycky Vojta Mádr. A dneska budeme hybridní. Budeme si povídat s Tomášem Kubicou o hybridním cloudu a o tom, co to znamená kombinovat infrastrukturu v cloudu, v Microsoft Azure, s tou, která může běžet lokálně on-premises. Vojto, pamatuješ si situaci, kdyby si ještě běžel, zpravoval servery u sebe někde ve firmě nebo u sebe doma v pokojíčku? Popravdě nepamatuju, já vlastně poslední věc, co jsem dělal jako on-premise, víceméně bylo DevOps, když jsme měli jeden DevOps server na buildění za malin aplikací, malý Mac, malej Mac Mini někde v serverovně a tam jsme ho zpravovali, ale od té doby už jenom cloud. Hmm. Si pamatuju akorát, že na střední jsme s kamarádem provozovali si servřík u něj v pokoji a přes wi jsme se na něj připojovali ale od té doby vlastně je taky nic. A teď posledních pár let už všechno je jenom cloud, protože je to tak strašně jednoduchý a rychlý si cokoliv rozjet. Vlastně teď, teď tady používám ještě starý notebook jako server, mám tam Windows server nainstalovaný, ale musím říct, že mě to vlastně jako už ani, ani nebaví, nezajímá to nějak zpravovat a štelovat a tak. Nicméně s Tomášem jsme probrali i tu ekonomickou složku, což je taky důležitý. Přesně tak a tam je spousta různých faktorů, proč třeba firmy provozují hybrid, a víc už je to legislativa nebo cena a tak dále, takže to všechno jsme s Tomášem otevřeli. A může být zajímavé slyšet, že není jenom Azure Stack jako ta on-premises varianta, jako ta hybridní, ale jsou i další věci. Ještě než se skočíme do toho rozhovoru, tak já si myslím, že bych měl poznamenat, že jsme natáčeli ještě před konferencí Ignite. Takže když tam Tomáš bude mluvit o věcech, které budou nebo které se možná chystají, tak bude dobré se zkontrolovat, jestli náhodou už třeba nejsou, protože Ignite proběhl minulý týden. Pojďme na to. Naším dnešním hostem je opět Tomáš Kubica, protože nás zaujalo, jak hezky minule povídal a napadlo nás, že by mohl povídat znovu. A tentokrát se zaměříme na oblast hybridního cloudu. Ale než se do toho vrhneme, Tome, prosím tě, představil bys si s posluchačům ještě jednou? No já vůbec nemůžu uvěřit tomu, že jste si to lajzle ještě jednou mě sem pozval, tak jako díky moc. Já jsem cloud solution architekt, to je název název mojí role. Mám na starost zákazníky vlastně naloďovat do ty cloudové cesty, to znamená pomáhat jim s architekturou, vymyšlením, jak by se to vlastně dalo dělat až do nějakého proof of conceptu nebo MVPčka nebo něčeho takového. A já se zabývám zejména oblastí oblasti jako infrastruktury, bezpečnosti, architektury. Nejsem úplně, úplně vývojář, jak jsme se minulý bavili, ale vývojáři mě hrozně baví, takže já to sice neumím, ale baví mě, baví mě se s někým takovým bavit. Bezva. Tomáši, my jsme se dneska pozvali na téma hybridního cloudu, nebo respektive, co můžeme dělat na Ižru jako hybridního, já se jako rovnou zeptám, proč hybridní cloud, jako proč máme normální cloud a nějaký hybridní, co to jako znamená? No to je samozřejmě dobrá otázka a je taky otázka, jestli vůbec ještě tohleto je to, co teďka jako frčí, protože teďka zase se mluví o multicloudu a ve finále jako asi se myslí víceméně to samý, ale zase se ten název Monenko změnil, ale já tam vnímám, že jsou uh, dobrý technický důvody pro něco hybridního mít a ty jsou naprosto zásadní a nikdy se nezmění a je to obrovitánský biznis. A pak jsou důvody, které uh, jsou takový spíš jako strategický nebo obchodní nebo uh, nebo emocionální. Ale když vlastně oddělím tyhle ty dva, tak když vlastně se kouknu na ty technické důvody, tak ty vycházejí z toho, že neexistuje něco jako je nekonečná latence a nekonečný pásmo. To prostě nic takového není, jo? což znamená taky to, že neexistuje stoprocentně spolehlivá komunikace. To znamená, pokud jsem někde uvnitř nějaký jako, nějakého tišťáku, tak pravděpodobnost, že mě vypadne spojení mezi dvouma komponentem na tom tišťáku, je asi jako celkem nulová. Ale že mě vypadne 3G -čko, nebo uh, Wi-Fi nebo něco takového, tak ta pravděpodobnost je dost velká. Čili jsou situace, kdy já potřebuju, aby ten systém, který, který, mě zajímá, tak aby měl nějaký lokální zpracování, aby se lokálně něco odehrávalo. A to je vlastně jako součást toho hybridního pojetí. Takže principiálně třeba, když v autě že šlápnu na brzdu, tak asi úplně nechci, aby ten signál šel někam jako do cloudu, tam se to nějak jako zpracovalo a zpátky se vrátilo, aha, tak fakt asi jako by ty destičky se mají stáhnout, aby to auto zabrzdilo, protože těch pár desítek milisekund mě může zabít, vypadlý 3G mě může zabít, to asi nedává úplně smysl. Takže to potřebuji mít určitě lokálně kvůli té latenci, která nikdy nebude nulová. A stejně tak to pásmo. Třeba úžasné aplikace jsou u mých kolegů, co dělají uh, umělou inteligenci a machine learning. Uh, co se dá všechno zjistit, z kamerových záznamů je úžasný. Jo. Třeba v, v Británii před už pár lety začali, že to, to je prostě země, která má kamery úplně všude, ty jsou úplně blázni v tomhle tom. Tak uh, tam mají prostě algoritmy, které detekují násilné scény, takže jsou schopný poznat, když se někdo jako nějak pere nebo, nebo se odehrává nějaký jako rabování, nebo já nevím co, ale tohleto, kdybych ty, ty streamy všechny poslal do Azure, no tak to je takovýho pásma, že si neumím představit, jak to udělat. Možná v Londýně teoreticky, jo, tam můžu natáhat různý optiky a tak dále, ale když si představíme, že se bavíme o nějakým uh, poli někde v Ázii, tak asi těžko z toho pole budu dělat 4 streamy někam jako do Amsterdamu, to je, to je určitě jako nesmysl. Takže já potřebuju nějakou lokální logiku na lokální zpracování, aby to bylo rychlejší, abych ty data zpracoval předtím, než je odešlo, protože by jich jinak bylo moc. A pak samozřejmě můžu mít reální jako zákonný důvody pro to, abych nějaký data držel na nějakém místě. Jo, můžou to být režimy, které nejsou úplně jako e, našeho typu, takže třeba Rusko, Čína, že jo, to je typický příklad. V Číně se podařilo cloudové služby nějakým způsobem mít, v Rusku, pokud vím, je nikdo vlastně ještě nemá, protože tam jsou zákony, které říkají, že vlastně musí e, e, vláda vidět do všech dat, které tam jsou, a to se pochopitelně zemím našeho typu úplně jako nelíbí. V Číně nějaká dohoda prostě vznikla a nevím jak, ale vím, že třeba zákazníci musí mít speciální smlouvu s Microsoftem, aby byli v Číně. Je to prostě velmi, velmi speciální, ale nějak to jde. Takže můžu mít potřebu si ten cloud vzít někam jako k sobě a být hybridní, protože zkrátka musím z důvodu nějakého jako zákona. No ale pak tady máš hromadu těch věcí, které jsou spíš jako psychologický, že to je to moje a že si to můžu každý ráno pohradit a že to na mě hezky bliká ty bedínky a, a že můžu jít na exkurzi do toho datového centra a tak dále. A to, to, to samozřejmě má jako obrovské vliv a lidem se to líbí. A v neposlední řadě, a to je vlastně poslední, taková jako velká oblast, se to týká jako financování těch věcí. Jo, prostě ten, ten OPEX, ty operační náklady, které tak strašně frčí v té Americe a jsou tak úžasný pro ty startupy, které za sebou prostě nemusí vláčet nic, stalo se tady Příklad jedné banky, že jo, která, která, tady měla fantastický lidi, vývojáře a vlastně ze dne na den přišlo biznisové rozhodnutí, že ta nová banka prostě jako nebude a tak se to celý škrtlo, ale tím, že to všechno bylo v tomto případě v Ežru, tak vlastně za nima nezbyly žádný ty jako krabice, dlouhodobý pronájmy, smlouvy, které vlastně znamenají, že další rok, dva z toho ty peníze vlastně odtékají pryč ale ten OPEXový svět se prostě zdaleka nelíbí každému. A je zejména státní zpráva nebo jako tradiční firmy, které jsou zvyklí investovat kapexově a ten cloud jim tam prostě do toho vůbec, vůbec nehodí. Neumějí s tím finančně pracovat. Tak když to řeknu jednoduše, tak to znamená, ten hybridní cloud znamená vlastně kombinace on-premise, takže fyzických serverů s serverama v cloudu. Já bych to takhle určitě pozicoval, plus do toho je ten multi-cloud, že, že si představou, že budu mít těch cloudů víc. Tady jsou jako dvě zajímavé věci v tomhle tom. U toho hybridu, když si lidi myslejí, že vezmou jednu aplikaci a tu rozstáhnou, že poběží kousek v on-premisu a kousek v tom cloudu, tak to prakticky vždycky dopadne nemoc slavně protože tam je latence. A ta latence prostě znamená, že ta apka jako nepoběží optimálně. Takže reálný hybrid, já vidím spíš v tom, že část aplikací běží u mě, část aplikací běží v tom cloudu. Nebo třeba různý stage té aplikace, že třeba vyvíjem v on-premisu, protože chci využít kapexových jako investic, ale produkci běžím v cloudu, protože je bezpečnější, je škálovatelnější. A nebo úplně obráceně. Nebo vyvíjem v cloudu, protože prostě tam mám ty kapacity a ty vývojáři nejsou limitovaný, ale běžím v on-premisu, protože jsem státní firma, která prostě v on-premisu běžet, běžet, musí. Když už by to bylo nějaké jako burstování do cloudu, to na ten marketingový nesmysl, tak si to můžu představit jenom u aplikací, které jsou jako dávkově zpracovávány. Třeba když renderuju 3D film, tak to dává smysl. Prostě, proč polovinu toho filmu nevyrenderovat v tom cloudu, to, to je v pohodě. Jo? Tam si prostě počím nějaký workry, oni nějak pracují a je to něco, co nepracuje v reálném čase s uživatelem A pak jako asi dobrý. No a u toho multicloudu je to úplně stejný. Vždycky všichni chtěli být rozhodně jako multicloud, takže si na to koupí nějaký tooly a že budou mít Terraform tím pádem jsou všechny cloudy stejný a pak zjistí, že mají stejný jenom jako ten tool, ale stejně to všechno musí psát pro každý cloud jako úplně zvlášť. A tam já vždycky třeba uvádím, že takový Netflix, který je teda známý tím, že je hodně v Amazonu, tak strávil asi tři roky práce s tím, aby dokázal multicloud bay. A to jsou teda opravdu extra třída v IT v oblasti, prostě ty nejlepší lidi dělají v Netflixu a trvalo jim to leta dostat se do nějakého stavu, že ten multicloud je jako možný pro tu, pro tu, jednu aplikaci. Takže za mě multicloud do budoucna spíš bude vypadat tak, že, že si prostě ten zákazník vezme Azure, na třeba 90% svých workloadů a těch 10% si nechá na ty ostatní cloudy, aby se udržel ve střehu, aby kdyby se Microsoft zbláznil, tak aby mohl někam zdrhnout a aby dokázal jako vytípat nějaký specialitky. Jo? Takže třeba řekne, hele, Farbejska v Google je, je, super, nemá to jako obdoby a já tu službu prostě využiju, protože to dává smysl, ale myslím si, že vždycky majorita bude v jednom cloudu, protože nemá smysl mít polovinu tam a polovinu tam. Prostě chceš mít majoritu v jednom, na ten se specializovat, ale nestratit přehled o těch ostatních cloudech, aby si mohl zmigrovat nebo aby si využil nějakou specialitu. A ve finále tohle to je hybrid cloud, multicloud, no tak jako složitý není, tam jenom hromada buzzwordů kolem toho. Hmm. Já bych ještě dodal k té variantě toho jednoho cloudu, který je ale hybridní, že jsem vlastně viděl i použití, kdy data a transformace těch dat, to znamená nějaký mikroslužby, které s ním pracují, byly právě v tom on-premisu z legislativních důvodů, že prostě nesměly jít pryč, ale ten v úzovkách hloupej frontend, který je prostě jenom webová aplikace plus nějaký APIčka plus samozřejmě management těch APIček, který pak používají vývojáři pro aplikace, tak to bylo v tom public cloudu. A bylo tam samozřejmě uprostřed slabý místo a to bylo propojení těchto dvou. Přesně jak si, řík, jak si říkal ta latence, to je jeden problém. A pak samozřejmě spolehlivost, protože když tam prostě máme jednu VPNku, přes kterou teče všechno z našeho datacentra do Azure a ta vypadne, tak vlastně nic nefunguje potom na konci. Takže i, i tohle je potřeba brát v potaz, ale dělá se to. Dobrá, a my bychom se dneska chtěli, samozřejmě nemůžeme pokrýt všechno, takže chceme trošku zúžit to téma, o kterém se budeme bavit. A to na hybrid ve smyslu, používáme Azure. A máme tu veřejnou část, ten public cloud, jak tomu říkáme, nebo Azure cloud a pak si vezmeme jeho část k sobě do, do datacentra. A jak se tohle to dělá? No jasně, jsou to právě tyhle ty dvě varianty. Jedna rodina to je Azure Stack, což je základní myšlenka, že zákazníkovi přijede od nás bedna a prostě on si to tam takový cloud v krabičce, zjednodušeně řečeno. Ale pak je druhý přístup, který mě připadá do budoucna taky hodně zajímavý, ale který se tady s tímhle tím kombinuje. A to je to, že se vlastně vezme Kubernetes jako základní stavební blok, ať už běží kdekoliv, a ty inovace se vlastně dodávají nad ním. Takže máme spoustu už cloudových služeb, které jsme schopni dodávat na zákazníků. V Kubernetes a nad tím vlastně děláme manažované platformní služby. Ale to, a může to být i na Edge ve finále. Ale když vlastně začneme tím Edge protože to jako je z historického hlediska určitě jako ta první volba, kterou jsme se snažili dělat, tak zajímavé je, že někdy kolem roku 2012, jestli se nepletu, tak vlastně to bylo Azure asi dva roky, tak přišel nápad, hele, asi by dávalo smysl, aby ten Azure třeba ty zákazníci mohli mít i u sebe. A my jsme to chtěli udělat takže jsme řekli, dobrý, tak fakt jim jako ten Azure dáme. To znamená, že v podstatě u zákazníka poběží jeho vlastní region. Problém je, že samozřejmě cloud takového charakteru je hodně jako scaleoutová záležitost, takže prostě je to masivní, není tam žádný jako standardizovaný jako, jako hardware že jo, a různý jako management vrstvy, takový ty klasický enterprise, to tam nemá co dělat. Tam se diskutuje, že když chceš nabídnout server, tak jednak ho uděláš podle specifikací OCP nebo Microsoftu nebo toho, toho dodavatele, že jo, a když tam bude jako USBčko, tak tě s tím jako vyhodíme. A ten důvod bude jednak, protože to stojí 20 korun a to je prostě úplný nesmysl, když těch serverů máš milion, tak si to jako vynásob, to je jako docela blbý, ale hlavně tam, protože tam někdo to USBčko nepotřebuje, tak je to riziko, který jako nemá cenu podstupovat. Je to nějaký třeba driver nebo nějaký šváb, který se může pokazit. Proč to tam jít, když to nechceš? A celý se to jako manažuje dost speciálním způsobem a je to hodně velký. No, výsledkem bylo, že jsme to zákazníkům nabídli, jako speciálně, ne jako veřejně. Nicméně minimální instalace byla, myslím, asi 20 reků. No, to znamená, že prostě ten zákazník řekl, jako dobrý, ale jako v podstatě si koupím celý jako menší datový centrum od vás. A úplně se to jako nechytlo, protože samozřejmě ten zákazník do toho nemohl šáhnout, že všechno jako bylo speciality Microsofti nějaký, co ten cloud provider tam dělá, že, že to bylo k ničemu. Ten řekli, ty tak takhle ne. No tak druhý pokus byl ten, že jsme řekli, no tak zkusíme to úplně opačně, vezmeme ty klasické on-premové technologie, jsou tady nějaký jako Windowsy a ty Windowsy mají Hypervíčko a mají nějaký už nové funkce, který jsou z té softwarově definované infrastruktury ještě dál, nějaký virtuální sítě, nějaký jako virtuální storage a tak podobně, tak to pojďme jako postavit na to. Takže vezmeme tu klasickou enterprise technologii a na to plácneme Azure portál A to byl Azure Pack, tenhle ten produkt. A ten portál byl takový ten starší, takový ten, jak ještě neměl ty blady, prostě ten Azure verze, verze 1. No nicméně ukázalo se, že jako je to sice pěkný, nicméně ten, ten portal je vlastně jako předělávka. Jo? Že to je v podstatě jako akorát ten v obličej, že vypadá podobně, ale vlastně jsme to všechno museli jako předělat, protože to běží na něčem úplně jiným. No a samozřejmě ten Azure se vyvíjí tak brutálně rychle, že to vůbec jako nemělo šanci stíhat. Jo, takže když to přišlo ven, tak to byl takový jako Azure tři roky starý, a když to bylo jako po dvou letech, tak to byl Azure pět let starý. Jo, prostě se tam jako nepodařilo ten, to tempo udržet. No tak to taky úplně neskončilo slavně. No a vlastně ta poslední iterace v tomhle tom je Azure Stack, který je takový nějakým docela rozumným kompromisem, kdy sice pod kapotou jsou jako enterprise technologie, čili člověk si to koupí od hardwarového dodavatele, jako je HP, Cisco a Dell a prostě takovýhle standardní hráči, čili je to běžný normální jako železo, ale na druhou stranu je, je, to prodávaný jenom jako kompletní bedna. To znamená, my, my jako Microsoft máme naprosto pod kontrolou, jaký hardware to je a podlíhá to extrémně jako přísným specifikacím. A díky tomu jsme vlastně schopní tam pod tu základní vrstvu Windowsu, které jsou ještě furt jako normální, nejsou to ten jako vosekaný kernel, co je v Azure, tak vlastně nad tím potom provozujeme ten jako Azure v uvozovkách, jako malou podnožinu toho Azure, ale skutečně Prej jsou schopní binárky třeba portál přesunout z Azure do Azure Stacku. No, s nějakým spožděním samozřejmě a s nějakýma, jako že tam pod tím je nějaká vrstva abstrakce, takže eh, to není tak úplně jako jednoduchý, ale vlastně je, je to asi nejlepší pokus, jak ten cloud dostat opravdu k tomu zákazníkovi. Čili na rozdíl od všech těch ostatních eh, alternativ, který budeme pak zmiňovat, tak ten Azure Stack je, že ti opravdu přijede kousek toho Azure a stane se samostatnou součástí tvýho Datového centra. V tom je ten zásadní rozdíl. Ten Azure totiž v krajním případě ten Azure nepotřebuje. On může být odpojený, on může být ve sklepě u té rozvědky a ta si na tom může, může jako vyšívat cloudově, aniž by vlastně do toho cloudu byli napojeni. A to je třeba mimo jiné důvod, proč, proč jsme vyhráli ten Jedi kontrakt v Americe, obrovský jako halo kolem toho, teďka tenhle týden to potvrdili po nějakým přeskoumání, že vlastně Microsoft opravdu byl nejlepší v těch cloudových technologiích a ten Azure Stack, jak se vlastně v těch článcích ptalo, psalo, v tom, tom hrál docela, docela důležitou roli. Takže Azure Čestek je o tom, že si zákazník koupí bednu, ta bedna mu přijede, ten hardwareový partner ji během týdne nainstaluje a rozchodí a já mám takový svůj malý Azure u sebe a můžu se normálně připojit na jeho portál a pracovat s tím. Hmm, ale je to jeden server, musím si ho sám připojit do sítě, do svojí sítě, dát mu internet, krmit ho elektrikou, o všechno se vlastně starat. Až na to, že to není jeden server, ale je to celý systém, že minimum jsou vlastně čtyři nody, ale jo, prostě přijde to v reku a ty, ty, ty dodavatele, ten rek prostě napojí na moji elektriku, napojí to do mojí sítě a řeknou, tady máš, tady máš URL, na který běží ten portál, od teď je to tvoje. A vlastně člověk tam, když se připojím do Azure Stacku, tak to, co tam vidím, je, je Azure v těch svých základech. Čili infrastructure as a service. VMK, sítě, storage a nad tím pár nějakých vybraných platformních služeb, jako je třeba důležitý, aby tam běžel Kubernetes kvůli tomu arku a budoucnosti těch jako nadstavových služeb, ale jsou tam třeba i App Services, to jako vyváři velmi dobře znáte, tak ty jsou vlastně součástí Azure Stacku jako platformní služba a vedle toho je administrátorský portál, protože Azure Stack je multitenantní. Ten v Azure neexistuje, protože v Azure je to Microsoft, kdo to jako manažuje. Tady jste to vy, to znamená, vy si můžete říct, co vlastně chcete nabízet těm svým v uvozovkách zákazníkům nebo interním, interním klientům a vy jim vytváříte subskripce a v nich děláte nějaký kvóty a říkáte, jako, kdo který feature uvidí, kolik kóru, kdo si může vzít. E, vidím z toho samozřejmě nějaké jako účtování že jo, a, takové takovéhle záležitosti, takže to tam, to tam, potom všechno je. A třeba když se bavíme o té app service, tak třeba v Azure je obchodní rozhodnutí, že když mám šerovanou app servisu, která je hrozně levná, stojí 8 dolarů, tak mám nějaký zásadní Omezení, třeba že nemá deployment sloty. Ale ve žesteku se můžu rozhodnout jinak, protože já jsem vlastně ten admin, já vytvářím ty plány, ty nabídky a já můžu říct, že svým lidem klidně dám šerovaný plán, ale s maximální podporou feature, protože já jsem vlastně ten Microsoft a já dělám ty obchodní rozhodnutí. Takže to může být použitelný i pro o, vlastně o, místní poskytovatele jako je třeba v Čechách Dataspring, který to takhle nabízí vlastně svým klientům, jako, jako český, český cloud postavený na Azure technologie. No a kolik se tam toho tak vejde? Kolik jader vlastně je tam k dispozici? Nebo Jak si to máme představit? Jak je to velký výkonově? No je to 4 až 16 beden jako serveru. Takže ono, když dneska věmu, že se do toho serveru vejde minimálně 1,5 Tera ramky na jeden not tak se tam vejde jako dost. Banku do toho asi celou jako nedám, ale myslím si, že v tom středním segmentu může v podstatě celá firma běžet v tom žesteku. E ale tam spíš jako než kapacitní problém. I když pak je nějaká roadmapa, že se budou přidávat další scaling unity a podobně, ale zatím to není, protože zatím vlastně to potřebání není u těch zákazníků, že jsou třeba takový, který ten žestek e vozejí v autě. Jo, viděl jsem prostě nějaký use case, kdy to je v autě, nebo kdy to je na zámoceánský lodi. Já vůbec nechápu, co na zámoceánský lodi potřebují dělat, ale čtyři servery stačí, mají tam jako osminouďák. Je, jestli jako tam je domácí kino jako pro ty pasažéry, nebo tam běží nějaký jako vědecké studie, vůbec nevím, ale, ale je prostě ežeste, který jako cestuje na záocenácký lodi. Mně napadlo... Uh... Jako základem toho, když mi přijde ta bedna, tak co je v tom základem toho systému? To jsou Windowsy, nebo tam může mít i Linuxy, jako v čem, jako co je pod tím portálem? Jo, No, to, co je pod tím portálem, tak by tě vlastně nemělo zajímat, protože to nikdy neuvidíš. Nikdy. Ale řekněme si, je pod tím samozřejmě Microsoft Windows operační systém, v něm je Hyper-V, ale ty to hyper -V nikdy neuvidíš. To znamená, interfejsem pro tebe je Azure portál, čili GUI, a samozřejmě Armový API, to znamená, funguje tam jako PowerShell, Azure Command Line, Armový šablony, to všechno vlastně funguje velmi podobně. Čili je to úplně stejný, jako když bych interagoval s tím velkým Azurem. Jsou to stejný API, je to stejný způsob ovládání a já vlastně tak nevidím, co je uvnitř Azure, tak jako nevidím, co je uvnitř Azure Stacku. Což je ta výhoda v tom, že z pohledu bezpečnosti se tam někde vevnitř každý den rotujou nějaký systémové účty a tak dále, ale já to vůbec nepotřebuju řešit. Ale pokud jsem šťoura, který si chce ten cloud postavit sám a vědět, co se děje vevnitř a moc do toho šáhnout, tak Azure Stack rozhodně není pro mě to si mám koupit uh, Windowsy nebo Azure Stack varianta HCI, což je jenom jako marketingový název v podstatě pro jako Windows 2019 uh, a můžu si to nainstalovat sám, protože o tom to není. Tohle je o tom, že dostanu kompletní krabici a že za týden instalace mám cloud, privátní cloud, sen, který se na prostě většině zákazníků ještě nesplnil. Po té, co třeba tři roky strávili s OpenStackem a ne, jako nezvládli to, nenainstalovali to pořádně, aby to fungovalo. To samý s VMware, kdy to sice jako funguje, ale musím si koupit NSX, VSANu, vSphere, samozřejmě, ale nad tím ty, nadstavové ty, ty nadstavový v platformy a tak pro mě to strašně, strašně drahý a náročný. Tady vlastně dostanu bednu a je to všechno hotové. A nemusím to vůbec řešit. Co kdybych si ty bedny koupil dvě a tu druhou chtěl dát do sekundární lokality, abych měl vlastně disaster recovery? To je běžná věc v cloudu, vyberu si druhý datacentrum, můžu i tohle udělat se stekem? No a to je právě to, kde se to začne malinko jako komplikovat. Víceméně můžu, jenomže bude tam platit to, co platí v Azure. A to je úplně jiný přístup, než to, co platí v onpremu. Čili lidi v onpremu jsou zvyklí, že když mají dvě lokality, tak tam mají nějaký storageový pole, a na tom Storageovém poli mají nastavenou nějakou synchronizaci a že ono jim to synchronizuje data mezi těma dvouma datovými centrama. V GeoStэku nic takového není, že GeoStэk to neumí, že se opravdu bude tvářit jako dva regiony, bohužel bude mít každý svoje separátní URL na ten portál, prej se na tom pracuje, že jednoho dne se to třeba spojí do jednoho, ale teďka to budou jako dva GeoStэky samostatný, ale nic pro mě nezajistěj z pohledu takovéhle vysoké dostupnosti. Takže je to na mě. Já se nemůžu spolehnout, že ta infrastruktura sama mě něco synchronizuje. Je to o mě. Takže já, když budu chtít cykl, tak si musím nasadit Always on Grupy, aby se mi, mi replikovaly ty data mezi těma regionama. Takže jako v podstatě je to, je to v pořádku, ale není to ten klasický on premový přístup, takže spoustu lidí může být zklamaný, když si budou představovat, že Azure Stack je vlastně jako on-prem technologie, tak to není. Je to cloud, je to Azure, který akorát si bere šťávu z mýho datového centra. S tím souvisí třeba i to, že lidi očekávají, že to výjemko nabutuje v nějaký jako jejich vélaně že se prostě objeví přímo na switchi a bude se přímo s někým jako bavit. No ani náhodou, to je zase prostě stejný jako v Azure. Čili abych Azure Stack připojil uh, do svých jako workloadů, tak potřebuju uh, potřebuji nasadit třeba Azure VPN, která je součástí Azure Stack no, to znamená opravdu, je to, je to tak, jak kdyby to byl ten Azure. Že může to být zklamání pro, uh, pro ty, co očekávají klasickou jako on-premise technologie. Dobře, tak uh, a pokud se rozhodnu, Uh, právě využívat nějakou víc on-premise technologii, mám nějaký jiný řešení. No pak už musíš jít do toho, že si to uděláš sám a to v případě Microsoftu by bylo Azure Stack HCI, protože takhle, celou dobu jsem vlastně mluvil o Azure Stack Hub. Jo? On to dříví, byl jenom jeden Azure Stack, ale pak jsme tu rodinu rozšířili a ten Hub to je, to je ten cloud v krabičce, HCI jako Hyper Converged Infrastructure, tak to vlastně je technologie, která není úplně cloud, ale je to software definovaná infrastruktura. A to můžu nasadit nad Libovolný hardware, takže nemusím kupovat nový servery. To je možnost. Vedle toho samozřejmě můžu jít VMware, OpenStackem a takovými technologiema. technologiemi. A třetí vlastně v té rodině je specialita, to je Azure Stack Edge. A to je jeden server který je zaměřený trošičku jinam, protože to už nemá svůj vlastní portál, to už není jako samostatný řešení, to už se bez Azure neobejde. To ten Azure potřebuje k tomu, aby to žilo, ale na tom Edge můžu běžet machine learning, kognitivky, v budoucnu výjemko, už je to v preview, tam můžu pustit z cloudu, může tam být Kubernetes s nějakýma kontejnerama, nějaká IoT platforma a ten Edge má FPGAčko třeba pro hardwareovou akceleraci MLK nad inferencing třeba kamerových záznamů, nebo budou i varianty z GPUčkem a to je zase další typ, typ bedny. Takže Azure Stack Hub, cloud krabičce, hotový sakum prásk, Azure Stack HCI, to vlastně jako není cloud, to je to je vlastně ten klasický on-prem, a Azure Stack Edge, to je speciality, to je jedna bedínka, která není samostatná, má velmi omezený set feature a je ideální právě do nějaké fabriky, do nějaký, do nějaký továrny, kde právě lokálně třeba bude vyhodnocovat nějaký tlak žeho, v trubkách, aby za, zastavila výbuch, ale současně bude ty data agregovaný už posílat do Azure pro nějaké jako dlouhodobější zpracování nebo něco podobného. Takže to je vlastně celá rodina Azure Stacku. Ty jsi zmínil, že tam běží kromě Infrastructure as a Service taky některé platformní služby jako Web Apps. A co tam teda není, nebo co tam chybí? Jak široce jsou rozevřený ty nůžky mezi tím Public Azure a Azure Stack? Jsou hrozivě, hrozivě jako uh, rozdílný. Uh, prostě to, co dělá Azure, tak to... Uh, to v tom on-premisu se jako prakticky nedá udělat. Jednak proto, že nějaký ten, ten vývoj a to portování těch služeb není jako nějak úplně super rychlý, takže ten seznam je, je malý a rozšiřuje se ale relativně pomalu. A že Ark to mění, ten, ten na to jde jinak, komu se dostaneme. Ale druhý důvod je, že některé služby prostě jako nedávají smysl. To znamená, já si můžu zaplatit jeden dolar a dostanu přístup do nějaký úplně, úplně šíleného ml AI modelu, který dokáže rozpoznávat, já nevím, formuláře nebo něco takového, když to je zrovna případ, že to na ten stack dostanu taky asi potom přes ARK, ale je zatím nějaká prostě ohromná infrastruktura specializovaná a to, to zkrátka v tom Azure stacku nedává smysl. Hele, dobrý příklad, na kterém já to vždycky vysvětluju. Co tam je, je application services, to znamená webapky. Podívat se na to, jak fungují webavky v Azure je nádherná ukázka toho, jak to vlastně funguje v tom velkém cloudu a já jsem na tom strašlivě moc pochopil. Ale taky jsem pochopil, proč ty služby do toho Azure Stacku přibývají pomalu. Vysvětlím. Aby fungovaly webapky, tak samozřejmě potřebuju nějaký ty plány, což jsou v podstatě výjemka, na který se nainstaluje můj kód. Ty výjemka mají nějakou jako sdílenou storage a tak, jak si řeknu, že chci 3, 4, 5 kusů v tom plánu, tak se vlastně zmocním těch výjemek a, a, ten Microsoft mi je jako přidělí. Je to hrozně rychlý, takže vám určitě došlo, že ty výjemka jako se nebildují v ten okamžik. Ty jsou tam nastartovaný, akorát jsou prázdný a ten zákazník si je jako obsadí. Čili tam běží spousta výjemek, které čekají na svou příležitost. Mimochodem, 对。 výjemka v App Service, v Azure, který čekají na svoji příležitost, tak tam nečekají jen tak, ale používají se pro serverless, pro Azure Functions. Čili my jsme schopni jako ten, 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 tu odpadní kapacitu využít, protože ty funkce můžeme kdykoliv vykopnout a pustit jinde. Takže ten, ten, jako work, ten, ten server, co čeká, jako worker node, tak ho navíc jako využíváme. Čili musím tam mít nějakou kapacitu, kterou takhle jako si držím. No ale to není všechno. jo? K té aplikaci se přistupuje přes frontend, což ve skutečnosti je sada nějakých reverse proxy, který běží jako, jako, další klastr výjemek, který jsou před, tím, před tou webapkou. Vedle toho jsou uh, ty technologie, které umožňují tam tu webapku nasazovat. Že tam jsou takový ty, že, že to kouká do GitHubu a když má něco nového, tak si to stáhne, skompiluje a pustí to tam. No, na to jsou taky specializovaný výjemka, který tam bokem běžejí. Pak jsou další výjemka, který běží jako uh, kontrolery, který mají na starosti nějaký lifecycle té služby a tak dále. A tak dále. No, sečteno potrženo, to znamená, že abych dosáhnul ve v Azure, tak potřebuju asi, kolik to bylo, asi 15 nebo 16 výjemek, jenom abych tu platformu měl. A furt tam ještě nic neběží, že jo. Až na tý 17. potom poběží ta moje aplikace. A teďka je otázka, jako, jestli tohle to dává jako smysl, když budu mít aplikaci, která potřebuje jedno výjemko. Asi ne. Když to využiju, že těch aplikací bude hodně a těch výjemek potřebuji 50, tak už dobrý, jo. Ale v tom hežru ta velikost toho, toho stempu, té jednotky, s kterou my pracujeme, je asi 1200 těch výjemek. To znamená, ty náklady na tyhle všechny obslužní věci, které dělají tu službu krásnou, kvůli který vlastně funguje, tak se rozpustějí mezi daleko víc zákazníků. Jsou tam ty výnosy z rozsahu. A to je ten největší problém Azure že prostě je, je malý, což je dobře, že je malý, takže se ho můžu koupit, aniž by jako, to znamenalo, že jako prodám vši, celou firmu. Ale efektem taky je, že ty služby s přidanou hodnotou, tu přidanou hodnotu někde musí jako provozovat. Ona musí někde běžet. A když běží v tom mežesteku a jej rozpustím mezi tři svoje apky, tak se to prostě vůbec vůbec nemusí vyplatit. A to je ten další důvod, proč těch služeb tam vždycky bude nějaký jako omezený omezený množství. No a ten třetí důvod, mu se pak dostaneme, je, že se začínáme orientovat na to, abychom ty novější služby další, které chceme přinášet, tak aby jsme stavěli už nad Kubernetím a Klidně nad Azure Stackem, ale nad kubernetím APIčkem, protože je univerzálnější a tím vývojovým týmům dává daleko větší smysl, než ty jako trošku low-level APIčka Infrastructure as a Service. Prostě jednodušeji se, se sázejí kontejnery, než se sázejí ty výjemka v tom, v tom Azure Stacku. Ale když vlastně řeknu, výče služeb Azure Stacku, tak je tam vlastně téměř kompletní Infrastructure as a Service. Se zná jako hrozně málo. Mně se to taky zdá hrozně málo, protože jsem klaudař. Ale když je člověk v tak je to strašlivě moc, že najednou si může nacvakat sám, že tam má virtuální load balancer, že tam má network security groupu, virtuální firewall, že se to může popropojovat, jak chce, sám se obslouží, disky si udělá, snapshoty si udělá, to samo o sobě jako je obrovská hodnota, která pro nás klaudaře jako, je, hm, tak jako dobrý, no, ale, ale pro ten on-premise je to furt dobrý, jako, jako, velká změna. A nad tím tam jsou ty app services, to znamená webapky, v tom se dají provozovat funkční, ale bohužel funkční verze jedna, takže zase ty nejnovější fancy věci z, postavený na kontejnerových technologiích, tak ty tam nejsou, že je tam jako ta starší generace. Jsou tam, je tam event hub, je tam IoT hub, tyhle ty věci dávaly velký smysl, že IoT je zrovna jako velký scénář pro tyhle ty edge nebo tyhle ty hybridní hybridní řešení na tom na té tom sítě, uh, takže takovéhle služby tam člověk najde, ale tím to více méně končí. Mm -hmm. No a my už úplně s tebe cítíme, jak se třeseš na ten ark a na to, co teda bude následovat. Tak pojďme na to, co, jak to teda dělat lépe a co Microsoft chystá v téhle oblasti? No my si vlastně říkáme to, že uh, ten Azure Stack dává uh, obrovský smysl, protože je to cloud v krabičce. Ono totiž, když si někdo začne budovat svoje třeba kontejnerové prostředí, třeba Kubernetes, tak já mám ohromný množství zákazníků, který mají Kubernetes nasazený nad infrastrukturou, která není kompletně softwarově definovaná. A trpějí jako zvíře a mají to leta a furt to prostě nefunguje a jsou šikovní, jsou tam desítky skvělých lidí, kteří na tom makají a prostě nedávají to. A ten důvod je, že oni přeskočili tu spodní vrstvu. On totiž Kubernetes potřebuje čas od času zavolat do toho spodku, aby se mu vytočil nový nód, aby se mu nastavilo load balancer síťové, aby ty uživatelé se do toho klastru dostali, aby se vzal někde nějaký disk a ten disk se připojil jako persistentní volum a dalo se s ním nějak pracovat. Ten Kubernetes prostě má běžet nad plně softwarově definovanou infrastrukturou. A když to přeskočím a mám jenom virtualizaci, mám prostě výsvíru a tím jsem skončil, tak se nad tím ten Kubernetes jako blbě dělá. Takže proto Azure Stack dává orovnej smysl, že mě Sakum prázk, šoupne kompletní infrastruktuře as a service, včetně toho Kubernetes, že AKS má, že Kubernetes Service má nějakou svoji podobu pro ten azestak. Ale jak s tím potom jít dál, když ten overhead těch výjemek je tak velký, jak jsme říkali? No a tady je, tady je vidět, že vlastně ta microsoft hybridní strategie v té své druhé části říká: My se chceme postarat i o zákazníky, který prostě ten azestak od nás nemají, protože už mají zainvestováno, koupili mraky serverů, tak nechtějí koupit hnedka, hnedka další jako ježestek, chtějí něco na to svý železo. Nebo mají nějaký zkrátka jakýkoliv další důvody, proč potřebují, aby to prostředí měli takhle svý, a nebo, a ten use case, který já zatím furt jako nechápu, neviděl jsem ho ještě nikde jako reálně, ale je tady use case multicloudu. Jsou tady zákazníci, kteří říkají, hele, a já mám taky něco málo v Google a v Amazonu a mě by vlastně dávalo smysl, kdyby ten Azure uměl se starat i o ty věci, které mám v tom Google. No a my by se mohli říct, tak jdej z toho Google pryč to do Azure, a jako dobrý nápad, ale určitě se dá i přemýšlet, jak vlastně ta Azureová hodnota se může dostat do, do Kubernetes, který běží v Google Cloudu, nebo je v OpenShiftu, v on premisu nebo je v nějakém IBM, IBM, jako datovém centru. Čili vlastně ta, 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 další myšlenková nit je o tom, že Kubernetes API, který je poměrně flexibilní, tak by mohlo být základem pro to, aby se Azureové služby, cloudové služby dodávaly přes to kubernetí API. A začalo to vlastně tím, že už dneska existuje v preview Azure Arc for Kubernetes a to je, to, je to že já můžu vzít Kubernetes cluster a vezmu si ho do zprávy v Azure. Což znamená, že vidím ho tam, vidím, jestli žije, nežije, v jakém stavu je, sbírám logy ze všech těch aplikací, co tam jsou puštěny, takže vidím, jaký pory tam běže a co a jak mám vystavený. Zkrátka, nějak se o to stará. Kromě toho tam ona ale dokáže i nadspat uh, nějaký policy engine. No, konkrétně nechci posluchače děsit, ale uh, Open Policy Agents Gatekeeperem V3 je ta správná odpověď. A nad tím je nějaká nadstavba, která umožní vlastně z Azure využít Azure Policy, což je konstrukt na vytváření jako politik, uh, který fungují nad vm a Azurem jako takovým, tak najednou fungují i nad Kubernetem a dokonce i nad tím Kubernetem, který běží v tom on-premu, čili se tam dodá nějaká ta bezpečnostní politika. A nebo se tam dodá uh, Třeba, jak ono se to asi nejlépe jmenuje. Technologicky je to třeba flux. Jo, to znamená, je tam desired state concept, kdy ten cluster Kubernetí se sám připojuje do gitu a v Gitu si zjišťuje, co vlastně má mít puštění, jakou aplikaci, jakou verzi a tak dále. Takže místo toho, že ty jako pušuješ ze CACD pipeliny něco do Kubernetes klastru, tak je to opačně. Ten Kubernetes klastr zavolá domů, myšleno do Gitového repozitáře, tam si stáhne veškerý artefakty, který má jako spustit a ty spustí. Což u jednoho Kubernetes klastru je asi jako blbost, to bych šel do Azure DevOps a použil CICD pipeline, budu to mít přehledný a hezký, ale co když se bavíme o Kubernetes klastrech, které jsou ve skutečnosti vždycky trojice Raspberry Pi, které jsou v budově a těch klastrů mám po planetě takhle pět tisíc. Budu chtít se připojovat do nich, budu vědět, jakou mají IPinu, určitě ne. Budu chtít, aby ten klaster se probudil a stáhnul si, co má dělat a začal, začal se mu manažovat z toho cloudu. A to je třeba ten, ten use case pro tohle. Takže Azure Arc for Kubernetes vlastně říká, že pojďme vzít Kubernetes, ať běží kdekoliv, od kohokoliv a z, začneme ho spravovat z pohledu, z pohledu, jako centrální zprávy Azure, politiky, logů a vizualizací a, a monitoringu a kde si, co si. No a když už tohle to je, tak ta další sada je, pojďme do něj ještě navíc pouštět nějaký další služby, který bude Microsoft dodávat a o který se vám bude starat a který třeba budete i platit tím cloudovým modelem. A těch už je docela dost venku, z řada z nich je teda sice teprve v preview, ale když vemu nějakou, která je v GAčku, snad možná na dokonce, Azure API Management jako jiváři jste se s tím mohli určitě potkat. Výborná věc, API management dneska dává smysl, abych měl nějakou, nějakou jednotnou fasádu, nějakou automatickou dokumentaci, že jo, abych nějak eh, jednotně autentizoval, hrál, hrál si s těma tokenama na vstupu, abych neměl něco v XML, druhý v JSONu, tak to na té fasádě chci třeba skonvertovat, sladit, sjednotit, eh, dělat tam nějaký rate limity, řídit, jako kdo to moje apičko může využívat, ať už v interních týmech, nebo když ho prodávám ven, eh, náš API management používáme na všech kognitivních službách. Kdokoliv z vás si chcete na kognitivkách vyzkoušet nějaké rozpoznávání v obličejů, tak lezete přes náš API management. Ale ten API management běží v tom cloudu. Že jo. To znamená, já když mám ten lokální Kubernetes cluster, tak jsem vlastně na tom cloudu v tenhle ten okamžik závislej. Jo. Že to APIčko musí dotýct do Azure, aby se to otočilo na té fasádě a vrátilo se to zpátky do toho on-premu, to nedává úplně smysl. Ale dávalo by smysl, abych měl API management jako centrální režim jako nastavování pravidel, aby běžel v tom cloudu, ale aby potom ty politiky skompiloval a frknul je dovnitř do toho kubernetího klastru. No a to je přesně to, co děláme s API managementem a to je přesně to, co říká ta strategie Azure Arc. Takže mě vlastně ten API management má vystrčenou ruku uvnitř toho mího vlastního klastru. Je to celý manažovaný z cloudu, ale implementovaný lokálně, čili ten traffic nechodí do Azure úplně to sami je třeba s kognitivkama, takže dneska v preview jsou uh, rozpoznávání obličejů, analýza textu, převod textu na řeč, uh, myslím, že i uh, analýza formulářů. Uh, prostě řada těch služeb, které v Azure jsou k dispozici, takový ty uh, krásné líbivý věci z kognitivních služeb, tak dneska já můžu mít ve formě kontejneru, který pustím v tom svém uh, Kubernetu, takže ty data nejdou k Microsoftu. Hrozně důležitý pro některé lidi zejména státní zpráva a podobně, když budu analyzovat, co je na obrázku třeba přes Azure Custom Vision, že si sám vytrénuju model, tak já si ten model vytrénuju na svých datech v Azure, ale výsledek toho modelu vezmu a pustím ho přes Azure Arc v tom svém lokálním kubernetu, třeba na těch svých Raspberry, někde v té budově, a vlastně ty data nebudou opouštět to Raspberry. Takže si to chápu dobře, jak ten Azure Arc se normálně ovládá z klasického portálu, mm -hmm. ale víceméně nastavený to mám, řekněme, u sebe, ty, ty kubernety a kubernety mám nastavený u sebe. Přesně tak, takže vlastně v Azure je control plane a ten data plane, to, kde se reálně ty věci jako vynucujou, tak to je u mě nebo v jakýmkoliv Kubernetu, třeba v tom Google, ale problém je, že o ten Kubernetes se starám já, takže já musím dodat tu platformu, já dodávám Kubernetes. Nebo se na to vykašlo a koupím si Azure Stack protože se pak nemusím starat ani o tohle a mám to celý od toho železa až, až po tyhle horní vrstvy, horní vrstvy vyřešený. Ale právě hrozně zajímavé je, že ono se tam dá nejenom jako jít na takovýhle jako jednotlivosti, ale co třeba už je oznámený, tak je Azure Arc for Data Services. A to je myšlenka, kdy v preview je to SQL a Postgres, kdy vlastně zákazníkovi řekneme, víš co, tak už si nekupuj normální licence SQLu, jak jsi zvyklej, že prostě zadáš jako nějakou šílenou sumu a tři roky můžeš používat cykl. Uh, uh, SQL Azure je jako fajn, že ho si to zapneš a zvětšíš, zmenšíš, platíš podle, potřeby, ale ty potřebuješ z nějakého důvodu ten cykl mít lokálně. My jsme schopni v rámci Azure Arc for Data Services, teďka v nějakém preview, v GAčku to bude někdy příští rok, tak jsme schopni vlastně tomu zákazníkovi ten cykl provozovat v tom, v tom, jeho kubernetu. A to, ten aha moment pro mě byl, když jsem viděl, jak to vypadá v tom GUIčku, v tom portálu, v tom Azure ty jdeš a normálně si vytváříš cykl, jako se zvyklý. A v tom políčku, kde si určuju, v kterém regionu to chci mít, kde si vybírám, jestli je to West Europe, North Europe, Austrálie, tak v tomhle seznamu najednou můžu překliknout a tam budou ty moje klastry. Takže já tam najednou uvidím můj Kubernetes v Praze, můj Kubernetes v Bratislavě, můj Kubernetes v Moskvě a já si vlastně jenom vyberu, jako kdyby to byl další Azure region. Z pohledu té služby je to vlastně jenom to, že já říkám, tuhle tu službu teďka v Azure, teďka tady v, jiném regionu v Azure a teďka v tom mým on-premovém on klastru. A vlastně že zajistí to, že se tam nadeployuje ten cíkl v nějakým vysoce dostupným režimu a bude se o to starat ve smyslu, že bude dělat nějaký upgradey, updaty a tak dále a budu za to platit podle, podle spotřeby. Takže když to vypnu, tak okamžitě přestanu platit. Čili vlastně je to cloudový model spotřeby SQLu a Postgresu, akorát to fyzicky vlastně běží v tom Googleu nebo v, v tom mým vlastním, vlastním datovém centru. Tak se ještě mi napadlo, a co to znamená, když si to chci nastavit na té jednoce a propojit to s tím cloudem? Tam je nějak na portálu, je potřeba to nějak odkliknout nebo je potřeba něco doinstalovat? Jo, ty vlastně naborduješ ten Kubernetes cluster uh, do Azure a všechno ostatní už potom jako se z toho Azure dá udělat. Čili v podstatě uh, vygeneruje se nějaký jako, uh, login uh, a ty, ty vlastně v tom lokálním kubernetu nainstaluješ nějakou sadu, nějakých podů, prostě nějaký konektory řekněme a ty se bezpečným způsobem připojí do toho Azure a v ten okamžik už vlastně všechno ostatní se může dělat z toho Azure. Ale princip je, že on volá domů. to je důležité, že to je právě ten, ten mechanismus, kdy cluster volá do Azure. Protože nebudu chtít, aby z Azure někdo otvíral nějaký porty na firewallu dovnitř do sítě, že to mě každý s ním vyhodí, ale tady je to opačně. Ten cluster si prostě zavolá domů a ptá se toho Azure, co má dělat. No a právě kromě těch datových, a to, to vlastně bude oznámený teprve později, ale první náznaky už dneska jsou vidět, tak se tam začnou objevovat i ty aplikační služby. To, což pro vaše posluchače, vývojáře bude určitě zajímavý. Už dneska, byť ne pod nálepkou ARC, ale ta tam určitě marketingy tam dodá, se dají takhle provažovat Azure Functions. Myslím, že minule jsme to trošičku zmínili, jsme se bavili o, KEDA a tak, takových technologiích, takže Azure Functions dneska můžou běžet v Kubernetu u mě, či nejsou, jako bloknutý do toho cloudu. Už ale bylo oznámené, že to tež bude s Logic -upkou. Pokud někdo nezná Logic to je vlastně orchestrační workflow nástroj, ve kterém si doslova namaluju nějaké kroky, nějaké sekvence operací, nemusím to programovat. A nejenom, že mi to jako pomáhá, že to nemusím programovat, ale ono mi to pomáhá právě i s tou persistencí. Takže když si to naprogramuju celý jako skript a ten skript v polovině prostě žuchne, tak mám problém. Nebo když ten skryt v polovině má čekat na odpověď uživatele, který na ní má týden, tak ten skryt bude týden čekat a to je velká pravděpodobnost, že žuchne. Čili ty logicapky, um, zajistějí i to, že se to někde nějakým způsobem jako zafrontuje, že si to počká a tak dále. Ono to vypadá jako omalovánky, ale pod kapotou myslím, že je poměrně jako složitý systém. No a ty jednotlivé operace, které se dělají, ty jednotlivé kroky, uh, ty jako konektory, řekněme, tak ty uh, jsou v plánu, že poběžejí jako kontejnerizovaný workload. Čili, že by mohli běžet v tom Kubernetu. Takže zase v cloudu si to maluju, jak to vypadá všechno dohromady. A některé ty kostičky se aplikují v tom cloudu a některé ty kostičky se aplikují někde v tom lokále, v tom kubernetu, v té vnitřní síti, kde třeba zavolají nějaký můj sub, který se bojím vystrčit ven, protože by to taky mohla být jako velká katastrofa. No a to samý se dá vlastně očekávat i s dalšíma, s dalšíma službama. Takže ten seznam se bude asi rozšiřovat. Určitě by bylo hodně zajímavý, kdyby právě třeba ty webapky se objevily jako další takovejhle workload, který kromě Azure si můžu pustit i v tom lokále, protože minule jsme se to taky trošku dotkli. Kubernetes je skvělej, ale je, je, je složitý a není tam ta produktivita pro ty vývojáře. Zatímco ve webapkách je, je to úžasný, je to ten opinionated framework, kdy prostě jako moc flexibilní to teda není, ale za pár kliknutí je nainstalovaná apka a to je, to je ta největší síla. Kdyby se tohle to podařilo zkombinovat dohromady, že já mám tuhle tu krásnou jako platformu s vysokou mírou abstrakce ale přitom ji můžu pustit na Kubernetu, který běží kdekoliv a zaplatí Microsoftu vlastně ne za to železo, ale za tu, za tu za, to, za, tu úžasnou jednoduchost, kterou tam deset let jako vyvíjeli, tak to může být hrozně zajímavý. Takže je vidět, že prostě Microsoft jde do toho hybridu s cílem vlastně uznat, že ne všechno musí nutně skončit v cloudu, protože jsou technické důvody, latence a tak dále, ale jsou tady i důvody netechnické, právní a podobně a všechny možné regulace typu GDPR spíš znamenají, že to bude jako složitější než jednodušší z tohohle hlediska a tak to bude naproti jednak tím, že vlastně rozšiřuje množství regionů. Jo, si, určitě jste slyšeli, že zase v Polsku něco vyroste, jo, do toho v Itálie, Francii, nějaký, nějaký, Norsko, nějaký Švédsko, Německo, těch regionů je prostě strašlivě moc, ale kromě toho jsou to právě i ty hybridní scénáře, protože furt budou i situace, kdy to fakt jako potřebuji dát úplně k sobě. Výborně, takže běžíme všichni zapojovat svoje razberíčka do klastru, instalovat tam Kubernetes a zkoušet si ARK, protože to je vlastně to, co stačí. Jestli jsem to dobře pochopil, nemusím si kupovat žádnou krabici od Microsoftu nebo od Vendora, protože prostě mám svůj klastr, který zaregistruji do ARKu a tím to končí a můžu si s tím hrát jak chci. Přesně tak, když si umíš klaster udělat a umíš se o něj starat, aby to bylo spolehlivý, tak ho jenom vemeš a připojíš k nám a když nevíš, kudy do toho a už pět let ten klaster stavíš a pořád ho nemáš, tak si můžeš pořídit ežestek, který tři týdny bude trvat, než přijde z továrny, pak ho týden budou instalovat a místo tří let, prostě za měsíc, bude všechno sa běžet běžet ve specializovaný bedínce v rohu. Já třeba osobně se na to speciálně těším, hlavně co se týče jiných regionů, třeba jak jsi zmiňoval na začátku, to Rusko, tak to je prostě úplně ideální řešení. Přesně tak. To si taky myslím, že to bude dávat velký smysl. Tomáše, my ti moc děkujeme. Myslím, že bychom se mohli o hybridech bavit ještě dlouho a dlouho, ale náš čas se naplnil. Takže věříme, že se opět osvědčíš a že se neslyšíme naposled, ale pro dnešek je to všechno. Takže ještě jednou díky. Super, já taky děkuji za pozvání. Díky moc. To byl Tomáš Kubica. Čeká nás zářná hybridní budoucnost. Určitě se těšíme, až si všechny tyhle věci, o kterých mluvil, vyzkoušíme, až skontainerizujeme úplně všechno. Martine, ty jsi zmiňoval na začátku dílu, že byl Ignite, je něco zajímavého na Ignitu, co bys mohl vyzvihnout? Pro nás vývojáře a pro nás podcast, který se jmenuje .NET, je samozřejmě velice důležité první preview .NET 5, které už si můžou všichni nainstalovat a vyzkoušet jako SDK. A potom mě osobně třeba z těch novinek v Azure zaujala možnost konečně vypínat. Kubernetes klastry v AKS, v Azure Kubernetes Service, což mimochodem je věc, o které, jestli si vzpomínáte, o které jsme mluvili s Tomášem Hercegem, když jsme rozebírali AKS, tak on říkal, že, to, že sice se to dá vypnout ručně, ale není to úplně dobré, tak teď už tam bude funkcionalita, kdy budete moci svoje klastry vypínat bezpečně. Tak to třeba mě zaujalo hodně. Máš tam ty něco, co se ti líbilo? Asi nic special a mě ten .NET 5 mě zaujal. Pokud byste si chtěli udělat takové schrnutí a podívat se, co všechno, nebo no, to nejpodstatnější, co bylo na Ignite představeno a uvedeno, tak pro vás zalinkujeme pod podcast Ignite Book of News, což je taková webová stránka, kde Microsoft už teď pravidelně po každé konferenci schrnuje ty nejzásadnější novinky a je to takový pěkný přehledný způsob, jak zjistit, co se stalo. Je to dlouhé čtení, ale aspoň to nemusíte lovit přes různé blogy a tak dále. Přičemž samozřejmě do těch blogů můžete zabrousit, když budete chtít větší detail. No a já mám na závěr takovou nemicrosoftní novinku, ale musím to zmínit. Vlastně na konci minulého týdne vyšla Mafia Definitive Edition, vlastně remake původní Mafie, takže já už se na to velmi těším a opravdu těším, se to zahraju a porovnám to s původní Mafií je to taková oh. trošku ne-Microsoftí složka, ale my jsme se tady o hrách uh, v podcastu bavili a myslím si, že je to hezké zmínit takže budeš porovnávat. Já si myslím, že to je hrozně triky, takhle srovnávat to s originálem, protože pak tam člověk vidí všechny ty rozdíly a jo, tady to dělali líp a tady to dělali hůř a tak dále. Ale samozřejmě si to chci taky zkusit. To mi připomíná, že jsem nainstaloval Microsoft Flight Simulator. Trvalo to teda celý den, protože po instalaci si ještě stahuje další 90 GB dat, ale mám ho, takže se jdu teď proletět nad svým domem. Skvělý, tak se prosím tě nezabij a nezabij všechny okolo. <laughs> Vím, co dělám. Tak to bude pro dnešek asi všechno. E, tak děkujeme, že, že nás posloucháte. E, budeme se těšit na vás u dalšího dílu a určitě mám no, kupte kafe, jestli máte chuť. E... Přesně tak, velmi to oceníme. Je to taková podpora, vzpruha pro nás. A taky je pro nás vzpruha, když nám napíšete e-mail a napíšete nám, co se vám třeba líbí nebo nelíbí na info.zavináč.netpodcast.cz Případně nás můžete kontaktovat na Twitteru, tam nás můžete i sledovat, dáváme tam oznámení všech nových dílů. Mějte se krásně, uslyšíme se zase příště. Naslyšenou.